Tak ahoj, to jsem. Já jmenuji se Steel a toto je můj druhý díl. Tentokrát není z telefonu, takže tam budou jiný světy. Mám tam víc single player světů a nebojte, nebudu přestávat v točení Creative Farmy, ale budu tady točit survival. Mám tady víc survival světů, tady mám jeden, druhý, třetí, což ten nevím co je, ten ne, tady ten a tady jsem měl ještě jeden. No, ne, neměl, tak. Prvním survivalním světem, tenhle ne, začneme, ne, to je kreativ, pardon. Tu titul a prvním survivalem začneme tady. Multiplayerové D se to jmenuje teď. Mám tady malý hrádek, sice se mi to trochu laguje, takový intimč osvětlení. Tečkon, tady mám vstup do farmy, na druhé straně mám taky vstup do farmy, hele slepice. A tady samotná farma. Tady bude. Nemám cedulku? Nemám. Tak nic. Tak tady máme samotnou farmu. Jak to funguje? Tak tady je. Tak tady je cedulka pro vchod, aby když voda, a tady se mi pěstujou brambory. Tady se bude taky něco pěstovat, ale nevím. Budou všem 3 takovýhle dvojitý pole. Na každém se bude pěstovat něco jiného. Zatím mám k dispozici tyhle 2, takže toho moc není. Tady se budou pěstovat brambory, jak vidíte. Tak, tady mám minecart, kterým si jedu dolů. Když tady zničím tady ty 4 bloky, což nebudu ukazovat, protože jinak bych jsem z toho neměl brambůrky, tak se mi to tady spláchne do takového dělíku. A mu ukážu z jiného pohledu. Tady teče voda a tato spláchne sem. Takže tady to jen seberu a mám jídlo. A nebo to dám sem takhle do česty. No, na druhé straně je úplně to samý a tady mi chybí minecart. Tak asi hned pro jeden doběhnu. Tak, jinak ještě to tady chci vydesignovat, ten strop zvýšit, možná tady chci dodělat ty 2 a tady ten sakra. Víte co? Mám jen jeden stone brick, no tak nevím, čím to mám vydesignovat. Když tak napište, jestli stone brick nebo jak se tomu nadává, stone slaby. No. Tak, tím se dostáváme k další části. Můj sklad. Jak vidíte, tady jsem použil kombinaci dřevo a stone brick. Ještě všude to není, tady mi chybí dřevo. A tady jsem udělal takhle sloupy, sice si myslíte, že se opičím po někom, ale je to jen provizorní, protože to mám v plánu přestavět. A tady zatím nic nebude, protože sem si chci přistavět, no, já nevím, no, možná nějaký kusy obyvák, nějakýho domova, třeba sem bych mohl přidělat kuchyň, tady tu sice zazdít a tady udělat kus obyváku, tady zase koupelnu. A ten sklad určitě trošku předělám, vydesignuju ty chesty nějak, tady ještě nic nemám. No. A teďko jdem teda na další část, takhle intimčo, běžíme a teďkon to tady, kurně, pardon, to tady ještě vydesignuju,
Tady mám takhle okno, což je teďko noc, a tamhle nám leze pavouk. Tak ho jdeme rovnou zabít. Počkat, ještě druhý okýnko. Ano, úplně to stejné. A tady posílka. Nahoru se půjdeme podívat později. Tak, teď se dostáváme sem. Tady máme takové dveře. A malý překvápko, dával jsem to na svůj Facebook, ale teďkon, ako se vám to líbí. Tak tady máme malýho zombiáka. A tady někde byl pavouček. Hele, pavouček, tak jo, jdeme ho zabít. No, jak se dostat na ty hradby? Jak vidíte, tady mám úplně... Do prči, co to bylo? Náš pavouček spadnul. Tak, tady máme ráno. Tady jsem si udělal provizorní, sice ze skla, ale tady bych chtěl mít nějaký stromy, všechno tady to vyměnit za dirt a teďkon poslední část, ke který se dostáváme. Postýlka. Ne, to sice ne, ale horní část. Horní část, sice tady mám vchod na ty hradby, ale pro zombíka už se mi moc jít nechce. Takže bych rád teď ukázal takhle zbytek. Tady se nám prochází zombík. Tak pojď kámo, no pojď. Ještě tady budu muset udělat malý hradby. A tady mi to kámoš rozgrýfoval, protože tady občas hrajeme multiplayer. Tady budu mít nic, možná něco jako Harry Potter a příčná ulice, dvojta, nevím, nějaký uplatnění, tak. A tady dáme kamikaze. A teďkon, to je vše z tohohle, jo, ještě něco, abych nezapomněl, moje secret místnost, teda, no, tak, secret místnost, tak. Mám tu postýlku. Tak a teďkon jdem na další svět, který se jmenuje tady. Je to už pokročilejší svět, protože už jsem tam našel několik diamantů, nějaký se mi tam možná vzali takovým malým bugem, ale tady to jsem si poctivě postavil a ještě to není hotové. Tady vidíte zbytky nethervěže, další nethervěž, která není dogenerovaná, ale mám tam kostlivce. A dělal jsem malý experiment a dal jsem si to na střechu mýho baráku a trošku se mi to nepodařilo, protože mi to přerostlo přes barák a zboural mi to nějaký důležitý věci, ale nebojte, už jsem to opravil, takže teď mám tam buknutou slepici. Takže teďkon, abych vám řekl, co to vůbec je. Tady jak vidíte, kde je recepce a co tu dělá tráva. No, takže tady to je původní část, nad tím byla ještě střecha a to. Tady jsem měl ještě jedno patro knihoven, o který jsem přišel. No a teďkon jdeme nahoru. Tak, tady pravidla. Vítejte v mém hotelu. Ceník. 1 den, 1 iron ingot, 1 týden, 1 gold ingot. A to. A prostě je to jen takhleto. Pravidla. Neničit bloky. Tady to jsem měl připravený pro modovaný Minecraft, který možná ještě dám, že jsem ho musel odinstalovat, protože mi to tam robilo neplechu. A tady moje luxusné křesílko. Možná jste si všimli, že mluvím trošku slovensky, ale když se člověk kouká na slovenský videa třeba od let's playera jménem Capsy Plays,
Nechci mu teda teď moc dělat reklamu, ale je to dobrý let's player a točí Feed a tak dále. Jenže na Pocket, na Pocket Edition ještě nejsou módy, takže tohle sem, tak, ne špatně. Jak by se vám to křesílko takhle líbilo? No, je to jako nějakýho Kinga. Tak. Počkat, zkusíme to dát takhle tady. No tak. Ne, špatně. Tak. Tady máme torčku. Tak ji přesuneme, kde mám torčíst tady. Tak ji dáme třeba sem a sem. Potom stone slab. Špatně. Ty jsi ale ocelová říčka. Co to? Tak, mám sem to. Teď, co jsem řekl, tak to steel je v překladu ocel, tak proto ocelová říčka. No, tak tady, ještě tady. Tady budou patra hotelu, takže tady taková velká ulička. A jak vidíte, je to tu zazděný. To secret místo. Ne. Dal jsem si malý obrázek, aby se tady líp spinkalo. Potom tady budou čestky a nějak vydesignovaný. Tady to samý, prostě u všech pokojů je to takhle vydesignovaný. No, na druhým to nemám ještě kompletně dostavěný. Kdy tady mám rozvrhnutý ty pokoje trošku jinak. A potom myslím, že tady bude ještě jedno patro, ano, a to bude, myslím, že údržbová místnost nebo půda. Tak, tentokrát se dostáváme k modovanému Minecraftu, že tady budou takhle stone slaby, označí se to iron mečem a klikne na snowblock a funguje to jako garáž, takže až bude plný, takhle si slezete, což je provizorní, bude to. A tady máme nether. Ne, ještě to není hotový, ale brzy bude. Tady to samý, ještě nejsou křesílka, tady mám slepici. A tady to byl původně ten nether reaktor core, tady gold block, gold block, no. A trošku jsem to upravil, teď je tu malá recepce. A taky si říkáte, jak se tam ten člověk může dostat. No, hned vám ukážu jak. Protože asi jste si na začátku všimli takového dřeva, co tam nevkusně kouká. Jo, tady mám ještě takhle recepci, tam česká a to. Tak, asi jste si všimli, proč hele no, tady kouká takováhle trubka, abych to tak řekl. Je to jednoduché vysvětlení. Je to tajný secret tunel, no. Tajný už není, protože jsem vám to teď řekl, ale šup tam. Vidíte dřevo? Tady to nemám ještě, tady to ani designovat asi nebudu, protože kdo by chtěl designovat tajnou místnost, když tam nikdo jiný chodit nebude. Tak, teď si sejdem dolů a tady už vidíte kousky nedréku, takže už vám asi dojde, kam to vede. Ano, vede to do naší recepce, ano. Teďkon jdem dolů. Ještě ukážu pirátskou loď, která počkat, která je o kousek dál, takže zase si trošku projdu. Nemám v sobě sekeru? Ano. Takže to tu projdu, tak, ano, tak. A trošku využiju sekerky. Teďko si vemu tady plenky. Jej, obraz, ne? Tak, tady mám ještě pár sugarcaneů. Tak, a jak se vůbec do téhle loďky dostávám? No. Tak hlavně takhle spodem. Mám tady takovej tajný tunel. A vidíte moje loď? Ještě není hotová, ne. A to nevadí. Ještě není hotová, pouze
Možná, že budu dávat savey na Minecraft Pocket Edition. A ještě hlavně natočím tutoriál, jak tam ty savey vkládat. Nebo jestli jste takový machři, jak bych to řekl, co to tam je, co je to tam, sakra? To jsem nedělal, jo. Ach, ten multiplayer. Tak, tady jak vidíte, tak, tady mám připravený něco jako kormidlo, akorát nevím, čeho to udělat. Tady. Ano, kajuta kapitána. Mám sklo? Nemám, tak je to ze Sprucewoodu, tady mám crafťák, tady staka 9 vlny, tam mi teče voda, ty kokos, to nevím. Tak, tady se leze na samotnou plachtu, až nahoru, tak, no, tak. Tady vidíte, teď když spadnu ještě jeden blok, tak jsem úplně v háji. Tak, teďko ne. Tak. A teďko ne, ještě ne. Au. Jsem si zlomil haxnu. Tak, teď se rychlo evakuujem, nebo jak se tomu nadává. Tak a sugarcane možná poklidím potom. Tak, teďko utíkáme. Sice nemůžeme utíkat, ale teď tady. Cestička, postel. Tady mi zmizela Česka. Ale důležitý, že všechny vzácné suroviny máme tady. Tak, tady byl crafťák a co? Tady mám stone culture pro ty, kteří hrajou normální Minecraft na počítač. Tak ty tam mají normální crafťák, ale my to na Pocket Editionu tady musíme takhle craftit i přes stone culture, protože nám to nevycraftí třeba schody. Tak, tady máme farmu na vlnu. Je to biofarma, jak se si asi to. Tady mají vchod, to vám potom ukážu, to máme cestou. Takže teďkon to projdem, tady nevím, kdo jsem dal sklo, ale tady byla dřív malá farma, protože. Tak a tady mám všechny ovečky a pár slepiček. Tak, tady máme velkou studenou díru. Ne, kecám. Tady máme malý sklad, jsem zkoušel vyrobit. Potom je tady odbouch creeper. Možná, no, ten obrázek bych si sem mohl, ne? A ano, jak vidíte tady redstone hrátky. Mám tam malou chybu, redstone hrátky, no. Prostě redstone by měl být až od další verze, ale jenže já mám 0.8.1, protože 0.9.0 nebo 0.9.1 ještě nevyšla, takže jdeme na obrázek, ne? Ne. Kde je obrázek? Tady. Tak, teďkon zkusíme tak. Ne. Tak teď je to trošku nudný, ale už na to prdím. Takže teď si to tu probourám a jdeme na horskou dráhu, která není ještě hotová. Jedem. Tak tady vidíte horská dráha v provozu. Redstone hrátky, tentokrát je tu mimo provoz. A malý bobabobek, tak tady vidíte. Tak, no, chybí nám tu minecart. Jo, tady je. Ne, sakra, to je vlna. Tak nic, tak jdeme šlapat. Fakt, ale chybí mi minecart. Co tam dělají ty slepice? Tak jdem. Jo, kokos. Ještě kousek, ještě jedno patro, proč mě trestáš? Hele, minecart, tak si nasednem. To je pomalý. Uiii, ty
ty kokos, jupi. Sice to takový zabavný není, ale jsme tu. Kokos, jel mi minecart. Kokos. Tady bych to relativně ještě mohl takhle upravit fasádu. A už jde, hele, už jde. Trošku upravíme. Tak, sem uděláme. Jejda. Tak, takhle by to mělo fungovat. Tak když nastoupíme, tak to bude takhle. A už na minecart neujede. Jenom to trošku hytuje. Tak. To by bylo asi všechno, jenom ještě vlastně jdu. Tak, ještě tam dojdem. Tak, tady malý důl. Nic jiného. Tak, tady to by bylo všechno z tohohle světa. Z tohohle světa se vám loučím. A ty kokos, co to je? No, tak čau a jdeme do jiný svět. Takže myslím, že poslední svět je Vares. Nevím, proč jsem tak nazval, je to sice debilní, ale taky je tu pěkné, takže no, mám trochu rýmu, tak. Mám tu brambulky, kuřátko, mrkvičku tady nemám, já tu nemám mrkvičku, ne, omlouvám se, malé vyrušení, tak a můžeme pokračovat dál. U sebe mám zrovna minecart, což je dobré, plný event. Tak a tady už jsme se koukali, takže teďkon tady to bylo z toho modu, takhle když označíte mečem, tak se vám tady v chatu ukáže pozice 1 defined. No a když kliknete třeba brickem nebo kterým itemem chcete, kromě Iron Swordu a Flint and Steel, můžete kliknout. Tak tady jsem to ještě nedodělal, tak tady si projdem pěkně dolů. Asi si říkáte, kde mám sklad? Tak tady. Není to můj sklad. A mám ji někde jinde, ale to záložní pod falešným jménem a vidíte tady to? Nevidíte? Já to taky nevidím. Pomoc! Já se tam nemůžu trefit. Tak. Určitě jste viděli čarovný Minecraft a proto bych měl kliknout sem. Pardon. No, tak jsou tu monstra. No, kde asi můžu? Už vím, no. Tak jdeme na druhou secret místo. Tady máme posílku. Omlouvám jsem tam dal to. Tak, teďkon se jdeme vyspat a jdem do kina. Jen se trefit. No. No tak. Tak to zkusíme. Jo, jsou to monstra. Options. Tak jsem je vypnul. Tak. A jsme v postilce. Takže teďkon jdeme do intimního kina. Vidíte? No, asi si říkáte, jak se dostanu zpátky? Jednoduše. Tak. A myslím, že se mám trefit sem. Tak, ano. Teď se nevyspíme. A teďkon se jdem podívat do další secret místnosti. Tak, jen se trefit. Výbet. A tady nic. No, tak, pardon. Tady to by mělo být všechno. Já se s váma pro dnešek zřejmě loučím. A pište do komentářů, z kterého světa bych měl hrát nejdřív. Tak ahoj a loučí se s vámi váš Steel.